Ok, takže já vás zdravím u dnešního videa ze hry Fortnite. Dneska tady mám celkem zajímavého hosta jménem Hoclík. Čau. Dneska to teda, jak jsem říkal, bude Fortnite. A budeme teďka mít takovou sérii menší Road to Elite Zero Build. Jakož jsme se prostě řekli, že chceme dát Elita. A já jsem prostě řekl, že to chci natočit. Takže teď budeme dávat toho Elita. A já po tady té hře budu hrát ještě s jedním kámošem a s tím dáme taky videjko. A pokud se vám tady to video bude líbit, nezapomeňte dát like, odběr. Potom můžete dát tady followy na naše sociální sítě, které nám dám do popisku videa. Takže budu určitě rád, když nám tam dáte followy. A ještě jsme se domluvili, že budeme dělat na tom, že na tom TikToku budeme dělat různý jako potahávky a takový. Takže to je tak nějak všechno, jestli chcete. Jo, Hocíku, ty můžeš teďka něco říct, jestli chceš. Asi k tomu nic nemám. Jako ty máš nový auto, nebo co jsme chtěli ukázat? No to nový auto, no. Tady to. Kde to získal? No, stačí si stáhnout Epic Games na telefonu, tam si stáhnout Rocket League Sideswipe, přihlásit se přes svůj Epic Games a dostaneš tohle auto. No ale já se nemůžu stáhnout Epic Games na to. Počkej na mě. Počkej na mě. Jeď. A jo, já nejsem v autě, já myslím, že jsem nastoupil. Tak jeď. Kam? Nevím, jeď kam chceš. Můžeme jít asi na rafty, si budeš chtít. To nám vyfajtíme. Nemám náboje do brokovnice. Kolik jich máš? 7. Dobrý. Díky. Jinak kdo by nevěděl, co jsou to rankedy nebo zero buildy, jsou vlastně, že nejde stavět. A rankedy jsou, že za to dostáváme body jakoby. Takže když někoho zabijeme, dostaneme body navíc. Tady u mě. Má tu retu, kámo, tak ten je dement. Jdeš tam? Jdem tam, naběhnem tam. Jeden no. Nice, hezky. Počkej, já se taky něco chci vzít, kámo, mi vyžereš všechno. A tak mi nech Já tady jsem ten, si tady tohle, který já jsem si naknul. Jo, také. Tak si dej mi shockwave, když máš backpack. Ne, u mě nechod. Já se ti omlouvám. Ne, promiň. Pojď si po mně, ne? Ty boťoura. Dobrý je krekla. Vidím mě. Beru jsme medaile. Dej ten fist, jo? Potom dáme fist. Au. Nice medkit. Počkej, to vedu. Počkej mě. Takže ty boti ti docela dávají, neříkám nic. No dávaj hrozný pecky, kámo. Pojď ten, ještě jeden ten. Pojď ho. Tady. Z toho. Nemáš ani furt, a kam běžíš? Nemáš náboj do ARka, prosím tě? Do Arka mám. Mám jenom 8, víš? A ti splitnu. Ok, nice. Já si tady vyzabím tady ty boťoury a taky budu mít z nich.
Tady máš medkit. Máš tohle a tohle. Máš ty čekat berusku. Jsou lidi nebo to jsou boti? Asi boti, co? Lidi. Lidi? Jak to víš? Sorry, kámo. Pohoda. Co mi dal, kámo? Skoro duálky, vole. Během milisekund jsem byl tady jenom kvůli duálkama, kámo. Co se za hovadinu tohleto? Kámo, ty duálky jsou megálně OP. Kámo, já jsem byl během milisekundy, jsem byl tady na fialový duálky. Chápeš to? Kámo, 2%. Už no nic, takže tady to bude všechno pro dnešní videjko.